Zajímá mě, že jste tak rychle reagoval, když jsem vám asi před pár lety psala, tak jste napsal článek o NVOO a o 11. září ten rozhovor, jak ho skutal. Tak jsem vám psala, tak jsem vám právě psala hrozně asi 100 příspěvků diskuzních pod Reflex a to jste vůbec nereagoval, tak jsem byla překvapená, jak rychle jste teď se mi ozval. Já bych se chtěl zeptat na nejdřív takový základní údaje. Vy se tedy jmenujete paní... Karásková Jana. Jana Karásková. Kolik vám je? 56 let. Čím se živíte? Jsem dlouhodobě teď nezaměstnaná. Já jsem učila kdysi na Vysoké škole ekonomické ASŘO, prostě informatiku, programovací jazyky a projekty a tak. A když se mi narodilo druhé dítě s mozkovou obrnou na půdě ochrnutého syna mám, tak jsem zůstala doma na hodně dlouho, na 16 let. Přestěhovala jsem se z Prahy a od té doby jsem vlastně nenašla zaměstnání tady, je to čím dál horší a jenom jsem dělala třeba malý úvazek, to už i se synem, když jsem byla doma, učila jsem angličtinu, pak jsem ve Fokusu dobrovolnicky učila angličtinu, pak jsem dělala chvíli pro právní poradnu pacientů v hodnicích pro ČAPS, jako pomáhala ten právní ČAPSu. No a od té doby vlastně chvíli jsem mi pomáhala bráchovi v práci, on má ten pro reality web prodává polovasy reality, no, tak tam jsem pomohla trošku s web stránkama a jinak v podstatě jsem nezaměstnaná. A vy jste vystudovala automatizovaný systém řízení? Ano. To bylo na VŠE? Nebo na VŠE. No a nechali mě tam vlastně asi nějakou oceněnou diplomku, tak mě tam vzali na studijní pobyt. A právě teď po těch letech mi vychází minimální důchod, protože jsem měla 1600 korun jako učitel na vysoké škole. Tenkrát od té doby rodičům postižených dětí vlastně si započítovají roky, které mají péči osobu blízko, ale žádný příjem. Takže docela jsem na tom bídně. A kdyby ne, po smrti rodičů bych nemohla být každý, tak nemám ani čeho žít, nebo jsem nějaký mohný nouzi, nebo... A vy jste sama bez manžela? Teď jsem sama, rozvedená nás. Tak řekněte mi, kdy jste nějak se setkala, nebo kdy jste se začala domnívat, že tady kolem nás existuje nějaké spiknutí, jak jste na to jako přišla? No tak takhle to rozhodně přímočarý nebylo, že bych se začala obávat, že je tu spiknutí. Řeknu vám to přesně. V květnu 2009 já jsem diskutovala vášnivě na chrystnetových diskuzích hodně let, hlavně kvůli tomu, že jsem křesťanka, ale vyhlazování sedmi národů z Kenánu mi nepřijde jako milosrdný. Starý zákon, texty starého zákona jsem tam kritizovala, čili psala jsem hodně dlouho, hlavně kvůli těmhle věcem na chrystnet. A tam někdo, myslím, že to byl Libor Halík, ten jak proti potratům zpívá, dělme, ten poradně, co mám. Tak myslím si, že byl Libor Halík, kdo dal zprávu o tom, že v prachu Verklid centra byl nalezen, že v prachu po demolice, vyšla zpráva v zahraničním v médiích, v televizi o tom, že v prachu, který byl po rozdrcených věžích Vojčat, byla nalezená výbušněná nanotermit. A tenkrát to dávali v dánské televizi, tam byl Nils Heyre, mluvil o tom Steven Jones z Utrechtské univerzity. No a já jsem byla v šoku. Já jsem říkala, co to jako je. No a tím dnem začalo něco, co trvá přes 5 let. Já jsem měla, až bych řekla, hypománii z toho. Úplně jsem začala studovat přes noc, možná 10-16 hodin denně. Já jsem koukala na ty záběry s pomalením
začala jsem číst články, že mě dobře anglicky, tak se mi odkrylo moře informací o tom 11. září. A v jakých zdrojích jste četla ty články? Všechny možný, to byly, byly to právě do mass médií a tenkrát jsem se zamyslela nad tím, jak je možný, že takhle výbušná informace vůbec nejde do zpráv, do ČT, na Novu, na Primu, do CNN, do Reuters. Ale to informace žádná z komisí, která to vyšetřovala, nezjistila. No právě, to bylo, no a právě to bylo ono, že to bylo v přímém rozporu s tím, co zjistila, či spíš nezjišťovala ta komise, že oni nepožádali kriminálku, neudělali rozpor. Ty úřady byly asi tři a to pátrání bylo poměrně jako důkladný. No, tak to se podívat na Wikipedii. Ale z čeho oni odvezli všechny ty nosníky, kromě pár, odvezli vlastně do Číny přetavit. A to jim hodně lidí vyčítá, že když ty stavaři, jestli jste si fotil tam ty moje postry, tak tam je napsaný přes 900 inženérů, architektů žádá nové vyšetřování, protože vylučují, že ty budovy by mohly spadnout tak, jak tvrdí oficiální zpráva. Dnes už jich je přes 2000, to jsou asi, já nevím, 4 roky staré fotky. A já jsem tenkrát to, jak spadly ty dvojčata, neviděla. Já jsem byla v cizině pod starým synem a vůbec jsem to neviděla nikdy. Takže by mě zajímalo, jak by to na mě dělalo dojem hned ten den nebo z těch zpráv. Vlastně první, bylo mi taky pak divný všechno možný, že první den věděli, že to byl Bin Laden. Vy myslíte, že byste poznala jako z těch televizních závěrů? No to myslím si, že právě by poznal skoro každý, protože to nesmí dát do každý by poznal z, skoro každý, si skoro myslím. Každý by poznal z televizních záběrů padajícího světového centra. No hlavně ty třetí budovy, VTC 7, o který většina lidí ani neví, že spadla. No, podle výsledku oficiální komise spadla ty požárů, právě, které právě. Vypěle, a taky že to... Právě, že, taky, právě, že měla spadnout v požární signalizaci. Ten místečkem tady sedí pan. V požární signalizaci. Viděl jste, jak spadla během 6,5 vteřin takhle, když si jede výtahem po zem? A vám to nepřijde zvláštní, že by podle požáru... Já jsem před tím nikdy neviděl padat budovu zasaženou letadlem. No ani jste nemohl, tady nebyla zasažená letadlem. Jo, vy mluvíte o sedmičce. No, o sedmičce. Já nejsem expert na požáry, na fotografii, ano. Tu nemusíte být specialista na požáry, ale když je budova, která nikdy v životě, i požáry, kdy to bylo celý oranžový několik dní, nespadla, nikdy se nezřítila tímhle způsobem. Ta budova už předtím někdy hořela? Žádná budova, která takhle hořela, kromě těchto tří, nespadla. Žádný historie. Proč myslíte, že ty architekti jsou tak naštvaní? No, oni by teď měli přebudovávat svoje normy a stavět jinak a oplácávat železní takhle silný nosníky ještě betonem, aby to bylo jako žárovzorní žvědí, že tohle není. Demoliční experti, 2000 těch podepsalo, to všichni ani nepodepsali, dobře, že se bojí. Je tady nějaká podpisová akce, to je téměř za všechno. I za ochranu SISu. Mě zajímá, proč zpochybnujete závěry oficiálního vyšetřování. A jaké to vám můžu říkat, to vám můžu říct. Protože mám IQ na určitý úrovni. A jak? Nevím, kdo říkal 160, určitě nemám. No určitě mám, já nevím, přes 130. Že vám to měřili? Jo, i měřili nám, já jsem chtěla víc jako škol. A pediáka i psychologie, tak tam na mě měří, už si to přesně pamatuju, ale to je jedno, nebudem to, jakoby nebudu. Prostě nepochybuju o tom, že jsem se živila kritickým, analytickým, logickým myšlení jako vysokoškolský asistent, tak asi nejsem prostě IQ, já nevím, 70. A lidi, s kterými se bavíme, kteří vidí třeba tu budovu 7, jak spadne, tak si myslím, že většina se nad tímhle zamyslí, jak během 6 a půl vteřiny. Takže vy vycházíte z informací, z kterých si myslí lidi, kteří to viděli v televizi? Ne, jenom z toho. Viděla jsem přednášku docenta Ivana Němce z VUT Brno, kterou ČT odmítá odvysílat, mají, my jsme jim to všechno posílali. A docent Ivan Němec, my si píšem, to přednáší na konferencích,
přednáší to studentům a někdo nemá námitky z odborníků. On byl účastníkem vyšetřovacích komisí? Ne, právě, že on kritizuje, že Bažant, architekt, ten, který dělal to. V té komisi byl? Ten v té komisi byl, nebo v to, pro NIST, v komisi vyšetřovací asi nebyl, Bažant, ale pro NIST dělal výzkum nebo zprávu. Ale říká přesně opak než on neřeší kolaps budovy, oni řešili jen počáteční podmínky. Proč se mohlo pak rozprahnout a začalo to padat? NIST si vůbec nedovolil počítat kolaps. On to nepočítal, ale docent Němec a pak se dozvěděl, že jiný, například profesorka univerzitní, která má dva doktoráty na stavební materiály, tak samozřejmě byla, že to bylo jinak, čili ona taky dá počítačový modely, několik prostě propočtů vysokoškolských univerzitní profesorky. Ale s tím vyšetřováním taky nespolupracovala. Ne, ona ho napadla potom soudně, že to špatně. Že to bylo jinak. Akorát, protože ona podezřívá, že byly použity prostě tajní technologie z toho SDI projektu. Star Wars projekt. A má nějakou neznámý technologie, jo? No tak tají, co tam, to je ten dešník nad Amerikou, že má ostřelovat ty rakety balistické. No. No proti raketovým dešníkem, že by odstřelili do světlého obchodního centrum? Ne, proti raketovým dešníkem, ale technologiemi, který, to tvrdí ona, já netvrdím, že to tak bylo. Ne, mě zajímá tedy. No dobře, takže... Mě zajímá, proč věříte těmto verzím? Protože jsem se zajímala o to, co o tom říkají architekti, stavaři, demoliční experti, odborníci. Dokonce během let jsem viděla přednášku, kterou jsem první rok neviděla. Ale už mi to samozřejmě bylo přednášku? Já vám řeknu, co toho docenta Ivana Němce. Toho, co tam nebyl. Asi dva roky. No to, nikdo tam nebyl. Myslím, že vyšetřovací komise byl ve vyšetřovací komisi, teď ani nebyl ve vyšetřovací komisi, dělal zprávu pro NIST, Národní institut pro ty stavaře. Vyšetřovací komise vůbec nechtěli ustavit, na nátlak rodin dali jako prvního předsedu Kissingera, pak se zjistilo, že Kissinger má mezi svýma klientama rodinu Bin Ladenu, tak byl s velkou ostudou odejít, pak tam byl zase další. Nezodpověděli těm rodinným příslušníkům, vlastně těm pozůstalým, nezodpověděli jejich otázky. Oni proto natočil se o tom film, který nesmí do ČT, jmenuje se Press for Truth. A tak dále. Čili, a kdo zakazuje jeho vysílání v ČT? Například generální ředitel ČT to prostě nepustí. A no, my jsme si stěžovali přes radu. Nějaký paranoidní blud generální ředitel veřejného právní televize. To jsou filmy od pozůstalých, od architektů. To je jeho práce, víte? No právě, to je jeho práce, to my víme. A řekněte mi, máte kromě toho, domníváte se, vy jste si stěžovali, že nebyl odvysílán film o tom, mnoho filmů o tom, od stavařů, od pilotů, od pozůstalých, že nebyly odvysílány názory bývalého šéfa CIA, bývalého šéfa Kalifornie FBI, že nebylo odvysílány svědectví bývalého šéfa NATO Wesleyho Clarka o tom, jak bylo naplánovaný útok na Irán. Na Irák nejdřív, Libie, Sýrie, Libanon, Somálsko, Sudan a pak Irán, což on řekl, napsal ve své knize, je to důvěryhodný zdroj, že to bývalý šéf NATO a všichni mluví stejně, že ještě před 11. zářím v projektu pro nové americké století, Donald Access, ta zkrátka, to jste možná někdy slyšel, že tyto Wesley Clark, to byl ten, který byl v tom humanitárním bombardování, tenkrát byl šéfem NATO, evropský prostředí, a on vlastně řekl naplno, že byl v Pentagonu 14 dní po 11. září, že mu řekli, nemáme nic proti Iráku, ale prostě napadneme ho. A kdo mu to řekl? A myslím Colin Powell, jako byl
On tam říká, že to byl náčelník štábu toho Šipovca. Prosím vás, a jak paní... A tohle všechno je v knihách na internetu. Jak neznaná paní Stábora vidí než komise, která vyšetřovala na místě. Vám říkám, že všichni tyhle lidi to ví. Dobře, ale je ten šéf, ale proč jim věřit? Těmto takzvaně alternativním zdrojům a ne těm oficiálním zdrojům. Protože je jasný, že když něco takhle výbušního 14 let nesmí do CNN, do BBC, do toho a je to tisíce odborníků přímo z armády, bývalíšek a to, je to divný. Jsou stovky, a to je tisíc, divný. Stovky tisíc na planetě věžců, který taky nesmí do seriózních médií. Ale je šéf na to, je šéf CIA věštec? To jsou lidi, kteří měli nějaký, jakoby, něco vědí o tom, že jo? A vy si myslíte, bývalý izraelský, teda bývalý italský prezident řekl, já tady mám štapy, že to byla práce CIA, MI6, pravděpodobně, že Hindenburg bombing a tak, a Mossad. A to řekl člověk, který byl zatažen do Gladio projektu, znáte, ne? Na to Gladio zabíjeli lidi na nádraží, bombový útoky, házeli to na komunisty a dělalo to na to. Tajná složka na to. A to zabíjelo lidi na nádraží. Gladio, ano. Byly to spojení dokonce s Božími světlenosti, ve Znářskou čili. A tyhle věci se nedozvíte. Takže svět, to vy se nedozvíte. Vy se zmíváte, že teda svět řídí nějaká templářská lože, že to se nic tajný kudy, že bych chápu. Ne, to nevím, jestli nějaká templářská lože. Takže co se nejvíte na lože? Ve Znářská lože P2. No ta byla zapojená do projektu Gladio, ale to jsou dokumenty, které můžete dohledat i v obě zdrojí. Nevím, jestli tyhle tajné lože řídí svět. Rozhodně lidé, kteří jsou ve vládách, bývali často dříve zednáři, templáři. Podle mě templáři hrajou v současné době nějaký neblahý jakoby role v Jižní Americe a hlásí se k tomu aspoň. Tam jsou nějaké vraždy, kde jakoby nechali ten pláž, ale já si myslím, že žádný ten... No, studoval jste někde o ilumináte? No, mě zajímá, jak to vidíte vy. Jak to vidím? Ilumináti samozřejmě, když jsme se učili osvícenství, ilumináti, že osvícenci, francouzská revoluce, samozřejmě, že ilumináti měli spojení s revolucí francouzskou a to, co se o nich ví, Albert Pike a tyhle ty dopisy třech světových válka, tak to se zdá, že je to z staršího data, ale že to jakoby tak vychází. Jestli je to, a to chci, abyste tam ale napsal, jestli je to pravda nebo ne, to já nevím. Jako to bylování. Takže vy nevíte, jestli je pravda to, že Světový obchodní centrum ostřelila CIA. Že ostřelila CIA? To nevíte, že je pravda. Já vím, že je pravda, že to nebylo jako v oficiální zprávě. To vím na 100%. A co tomu věřím na 100%. No kdo konkrétně, který osoby tam něco montovali, kdo tam byl výbušní, že je jistý, že tam byly výbušní. Ale vy se to máte z nějakých zdrojů z internetu, že tam byly výbušní. Ale zmi to nevytopíš. No, nejenom z internetu. Zpráva o tom nic neříká. Ale například o tom vysílala francouzská televize, rakouská televize, slovenská televize. TV každý den vysílá o věštici, protože nic se vysílá. Ale francouzská RT4 nebo jak se to není... Podám paní, vy se opravdu myslíte. To není cesty k sobě. Vy se opravdu myslíte, že vysílá televize, že to měla pravda. Ne, nemyslím si, ale když něco nesmí 14 let do televize a je to takhle výbušný téma, tak je to divný, a lidi se zamýšlejí, proč to tam nedávají. Paní věštice, kromě EZU TV, do seriózní televize, taky nás spadnou. Ale říkám vám, že bývalý šéf CIA, bývalý šéf NATO, nejsou věštci, to jsou prostě lidi, kteří... Ne, ale paranoidní teorie spěknutí jsou stejně iracionální jako věštci. No to si myslíte vy. A řeknu vám proč. Protože když se šetřila, Warrenova komise šetřila atentát na Johna Fitzgeralda Kennedyho, tam začaly být pochybnosti, jestli to byla ta jedna magická kulka, která se odrážela, že ho zasáhla a tak dále. A CIA
dá se dohledat a jsou o tom i CIA tenkrát vynesval jako obranu, že se budou tyto lidé zasměšňovat a bude se tomu říkat konspirační teorie. A od té doby to používají. A používali to tenkrát a používají to i dnes. Čili to, že paranoidní a konspirační, to je stejně jako by nalý. Se domníváte, že Kennedyho zabila CIA. Nebo že v tom měla vlastně CIA, si myslím, asi ano. Jacqueline Kennedyová o tom dala výpověď. Myslím si, že se bála, že v tom byl Johnson, viceprezident tehdejší byl nafocený, jsou lidi z toho místa, byl tam i George Herbert Bush. Na, v tom Dallasu bylo to taky že otázky, jestli v tom teda on neměl něco. Rozhodně Jacqueline Kennedyová se bála, že v tom byly tajní složky a nahrála výpověď, která má být zvěřejněná 50 let od té doby, nevím, jestli už byla. Ona se hrozně bála, tak si asi vzala tam, co říká ona si se, aby se prostě nějakým způsobem dostala. Bála se. Viděl jste, jak vezla nejdřív ošetřovala, že když a pak nejdřív prostě se k němu naklonila, viděla, že je zraněn, pak byla druhá střela, mozek nebo prostě byla jakoby rozhledný střela a ona začala utíkat z toho vozu. Takže ona sama asi něco i viděla, nebo něco věděla. Já nevím, kdy ty filmy jsou, kdy jsou natočený mnoho filmů. To není snad už jenom... Američani byli na měsíci. Na večer tady je plno, to super. Nevím, já si myslím, že asi byli, ale chápu lidi, kteří to zpochybňují a vím, proč to zpochybňují. Že jsou určitý záběry, jak štelujou, že jak viděl Země z Apollo, že tam není Armstrong. Ahoj. Jestli je to nepravý, tak samozřejmě tam byli. Nevím, k tomuhle se nechci vyjadřovat. Rozhodně. No. A co očkování a autismus? Jo, to si myslím, že jasný. Povídejte. Očkování autismus? No jasně, četla jsem ty zprávy doktora Blaylocka a ještě i se zajímám o léčbu autismu a hlavně reakce APLA, kde jsem byla na tiskovce, kde vůbec o tom nechtějí mluvit, ani o léčbě nechtějí pak mluvit, ani o tomhle. Ahoj, je ten pan doktor, který se vymyslel, že studuje. Má zákaz výkonu profesa, ale prostě vnitáři... Tomu se vůbec nedivím, a to mluvíte o Wakefieldovi, ale já mluvím o jiném, já mluvím o doktoru Blaylockovi, to je jiný. No, vymyslel se to ten, já si nepamatuju. No, ale tento to potvrdil na pitvách, na tkáňových kulturách a na... A víte ale, že ten člověk, který tu studii spalšoval, za to byl potrestán, za to spalšování a má zákaz. On to podle mě, co by spalšoval, to byla jeho jakoby studie, kterou... No ale byly tam spalšovaný data. Tak já vám něco řeknu. Člověk, který je, nevím, jestli už je odsouzený, 260 let mu hrozí vězení. Center of Disease Control byl u 21 z 24 výzkumů, který vyvraceli, že za autismus může očkování a tento člověk za defraudace je teď u soudu a 260 let vězení. A to vypadá, že naopak ty zprávy, které to vyvraceli, vedl člověk tohoto druhu, který stojí před soudem a pravděpodobně skončí na doživotí ve věznici. A tyhle věci vy nevíte, protože tyhle věci nejdou do nás. Ale že doktor Wakefield byl nějaký blázen, nebo špatný, že je to špatně voda. Nešpatně voda, on spalšoval studii, protože to pořádku potrestal. Já po něm jsem nestudovala, ale studovala jsem například o Blaylockovi, který u toho měl patologa, měl zkoušky na tkaňových kulturách, a z těch jeho výzkumů řekl, že doktor Wakefield se mýlil, že k tomu ještě k tomu očkování musí být další
jakoby třeba někdo tvrdí parazitní další zátěž, nebo genetická dispozice, ale že opravdu u mnoha dětí, které byly zdraví, to spíště očkování, mluvil o tom Trump, ať už tohle netajil, ano, ne, ale řekl, že má v okolí, stejně jako já znám tady z tábora, který prostě měli zdraví děti, a on taky zná děti, který měli zdraví děti a po očkování jim to spustil, ale řekl, že už by se tím někdo měl zabývat. Takže pro vás se vrcholovou autorizou přesočkování a autismus Donald Trump, jo? Já jsem ráda, že si to točím, že vidím, jak vy odpovídáte. Jak vy odpovídáte? Pro mě je... Dejme tomu, ten doktor Blejok je určitou autoritou pro mě, spolupracoval s ním, dokonce doktorka, přírodník, nějaké dorosl, co Anna Strunecká, která má jako jiný, má vodní váma a asi není jakoby zrovna ty její knihy, které vydává bestsellery, jak se Medoba Jedová, ty příznaky očkování, ty nové své knižky, prostě ona zveřejňuje tak nepříjemné věci pro velkou farmaceutickou, že jo, lobby nebo prostě pro ty farmaceuty, že se na ní zaměřují a vlastně ji zasměšťují. Počkejte teda, ono to říká nejen ilumináty asi, ale tady farmaceutické společnosti to zpívá. Já nemluvím o spiknutí, já mluvím o tom, vy chcete furt mluvit o spiknutí, že jsem paranoik, který věří iluminátům a templářům. Mě zajímá, kdo to zakazuje. Farmaceutické firmy jste jmenovala. Jo, všichni budu ta paní farmaceutickým firmám, že si to neví. Zakazují tyhle farmaceutické firmy? Její knížky na to vyšly, ale zesměšňuje ji třeba Sisyfos, který stejně zesměšňuje, můžete si všímat, jaký věci zesměšňuje. Část z nich samozřejmě je právem, že nějaký tenhle šílenci, který se vydávají z nějaký léčitele, samozřejmě tam je hrozně prostě lidi, kteří jsou prostě opravdu nebezpeční a lidem škodějí. Ale když si vezmete, co oni vlastně neprostudují. Já jsem přebrala jsem za zlatý prout balvany, můžete se vyfotit, mám je doma. Zatím nespolupracuju, možná, že budu. Dá se říct, že Petrovi Hajkovi taky zajímavý odkazy už asi těch pět let vysílám, ještě když byl na Hradě, on neměl ani často sledovat, ten věděl o 11. září, samozřejmě mnohem dřív než já. Ale já znám lidi z FreePub, NVOO, Protiprout, Adam Bartoš, Vítek Jedlička, Reformy. Samozřejmě, že my jsme se dozvěděli. Radek Velička, toho znám z Facebooku tak nějak, co publikuje. On to je jako hodně, zase aby to bylo čtivý, asi tak tento hodně hrotí. Existuje ještě nějaký takový fenomén, který je taky řízen konspirací? Další. To mi podkládáte do úst a takhle vy napíšete ten článek a já jsem moc ráda, že to mám, doufám, že se mi to natáčí, moment. Že přesně tohle děláte. Dobrý. Přesně tohle děláte a přesně o tom, a já to pustím i na vysílač náš, na svobodný vysílač. Přesně tohle vy děláte, vy jste přijel, a já to vím, mě zesměšnit, dělat ze mě nějakého paranoidního blázna, který věří, že iluminati, templáři řídí svět. Možná už máte, některý lidi mi říkají, jo, ten už má napsaný článek, jsme vtipkovali. Protože vy nechcete slyšet ty fakta, jste mi sám napsal, chci řešit váš, jakoby, jak jste na to mohla přijít, váš psychologický stav stejně. A proto vy takhle se mě ptáte. Ano, přesně proto, že chci vědět, kdo jste, tak přesně ano. Proto se vás ptám. A vy tady opakovaně říkáte, že nějaké pevné síly nebo kdo něco zakazují. To říkáte vy, já vám říkám, kdo zakazuje. Zveřejnění té pravdy. Média. Kdo vlastníci médií, masmédií, kdo to jsou, kdo to jsou? Tak u nás třeba Andrej Babiš, pan Bakala, pan Třetínský a pan Soukup jsou vlastníci klíčových privátních médií. Takže který z nich to říct? Kam jdeš, Český média, vím, kdo asi teď má.
Přijímají mají pravděpodobně, já jsem se zajímala. Když jste říkala, že to řídějí média, to se obrazují média, takže kdo z toho média? No pravděpodobně všichni, zkuste se mnou jít. Takže Andrej Babiš, pan Bakala, Babiš je tam krátce, s tím jsem ještě nejednala. Já mám za sebou velkou historii jednání s Českou televizí. Vím, co všechno od nás dostali, chodili jsme tam s pochodama za jeden, za pravdu 11, za každý rok, asi čtyřikrát, naposledy jsme tam nešli, to je mělo smysl. A já mám zkušenost, že oni odpovídají. My přebíráme od Reuters, CNN a BBC. A vlastníci těchto médií to tam nedají. Něco o iluminátech a ten tvářích a vyznářích. No to vy jste neříkala spíš, vy jste tam asi orientáte. Vy jste mluvila o nějaké loži. P2. No. Myslím, že to P2. No. Zednářská lože a to si dohledejte v... Pak jste říkala, že... Že stála za operací Gladio. No, i někdo ze zednářské lože a bývalý prezident. Pak jste mluvila o CIA. Pak jste mluvila o Mossadu. KGB, prostě tyhle ty. Kdo myslíte, že... A vy jste mluvila o vlastnících médií. Takže já to mám trošku zmatek. Kdo teda zamlčuje tu pravdu? Vlastníci médií, CIA, Mossad? Já vám něco řeknu, kdyby do médií šlo to, co, kdyby do Reflexu šlo to, na co mám určitý podklady, dá se říct, důkazy, podle mě by to zakázal i váš šéf. Povídejte, na co máte důkazy. Mám důkazy, podala jsem trestní oznámení na tu Toplánkovu vládu a byla bych moc ráda, kdybyste v příštím článku, to vám řeknu, taky kvůli očkování. A chtěla bych si, přála bych si tohle video, Národní listy, protože bylo asi 10 lidí tam, tam lidi zatím nějaký byli podívat, nebudu se to podívat. To je vážně. Ano, tam byl k tomu dlouhý dopis, ještě odkaz, co jsem šla všem poslancům. Jo, to si můžete vzít. A jsem zvědavá, jestli toto ukážete svýmu šéfovi, jestli na toto uděláte článek. A pokud ne, tak řeknu, už vím o tom, že šéf Reflexu to nepustí do zpráv. To je totiž velmi důležitá věc, mluvila jsem o tom s Kalouskem, Bursíkem, který byl žalovaný v té vládě a kriminálka to nechtěla šetřit, nakonec to šetřila. Oni to taky chtěli zamezit. S jakým myslíte? Naše vláda nepochybila. I přesto, že uzavřela výlučnou smlouvu bez výběrového řízení s firmou, která v té době byla v kriminálním řízení pro pokus o genocidu v Rakousku. A to se dá doložit, tam si můžete zajet. A koho zgenocidovali? No málem nás. A čím? A o tom nevíte? Do vzorku na sezónní chřipku. Dále živý viry ptačí chřipky. To v médiích bylo. Aby nás vyhubili. No možná by odprodali své zásoby nějakého toho Tamiflu nebo tohleto. Já nevím, jaký mohli mít různý důvody, že jo? Říká se, že podle vašeho názoru... Samozřejmě říká se, že jsou prostě algo nebo tyhle božínské klub, že se bojí, že jsme přelidnění a aby se radši prostě, že by to bylo ideálně jen miliarda lidí na světě. No a lidi si to dávají pak do souvislosti s tímhle. Já tohle takže vy jste přesvědčená, že nějaká farmaceutická firma vyrobila očkovací látku, po které měli lidi onemocnit. Chápu to dobře. No, jakože omylem to tam se stalo, ale tak říte, omylem nebo to byl záměr? Ať to bylo omylem či záměr, naše vláda neměla od této firmy chtít 20 milionů dávek pro nás, pro každého dvě. To se stalo, to bylo v ČT všude, že jsme, když se scházela Drábová... V ČT bylo, že ta očkovací látka může vyvolat chorobu. No jistě, tak když to... Když ne, tahle očkovací látka... V ČT bylo a oni mi to napsali, my jsme přece o tom jako vydali reportáž, já jsem říkala ano, ale o tom, že ta vláda od téhle firmy už objednávala pak v době, kdy tam byla v trestním řízení, co se nikam nedostalo, o tom jste už neinformovali a informovat nechtějí a nebudou, ale vy o tom můžete informovat, vy můžete napsat článek. Mladá paní, to, že někdo, dejme tomu, psychicky nestabilní podá trestní oznámení, to neznamená, že ten člověk, na kterého je to trestní oznámení podaný, je nějak nedůvěryhodný.
když no, budu chtít podám za hodinu trestní oznámení na vás, jo? No ale OSZ rozhoduje a oni to nechtěli podat. Řekli mi, že mám podat důkazy z Rakouska. Já jsem šel no, tady to, na... Když máte, když chcete podat nějaký trestní oznámení, tak to nemůžete jenom s tím, co se tam vymyslíte, to musíte no, jistě, podat nějaký důkazy. Ale myslíte, že by mi Rakouská prokuratura něco o tom dala? A z čeho teda vycházíte, že se ta firma chtěla vypustit nebo pokusila se o genocidu? Teď vám říkám, tohle bylo to, že se pokusila o genocidu, to jsem já takhle první neformulovala. To tak formulovala novinářka Jane Burgmeisterová, možná se to má a vy jste teda podávala trestní oznámení kvůli čemu? Na Tomalákovu vládu. Že v době, kdy tato firma v Rakousku byla v šetření pro kriminální šetření pro možný pokus o genocidu, tak naše vláda navrhla, aby jsme od ní objednali 20 milionů no, dávek. Tak znovu, já když no. to budu chtít, tak půjdu tamhle na nejbližší policejní stanici a podám na vás trestní oznámení pro genocidu Rwandanů. No, a musíte pro to mít nějaký podklady, jestli samozřejmě. To mám nějaký podklady, jako se zeptali vás. No, a nakonec to i šetřili, no, že uznali, že je mám. Poslali by mě domů, stejně jako poslali domů vás. Ale mě neposlali. Oni vzali, že zahájili nějaký formální šetření a pak to odložili. Oni nechtěli, městský zastupitelství rozhodlo, že mám určitý důvody. Městský zastupitelství neřídí policii, mladá paní. Ne, samozřejmě kriminalista mi řekl, já jsem s nima jednala, že by musel žádat o Interpol, to, že jako ne. No tak pak já nevím, jakoby, proč rozhodli, že ta vláda nepochybuje. Vláda může objednávat něco od firmy, která je v kriminálním šetření. Já vám říkám potřetí, mladá paní. Kriminální šetření může být každý. Na kterého libovolná osoba, včetně duševně nemocného, podá trestní oznámení. No, tak a samozřejmě ten státní zástupce by měl jakoby většinu toho zastavit, že jo? Většina se nešetří. Já jsem taky podávala a měla jsem důvody. Někdo mě obvinuje, že jsem masový vrah a nešetří to. Policie to nešetří. Vy jste masový vrah. No nejsem samozřejmě, ale podle jisté jakoby asi duševně nemocné osoby, kterou možná znáte, Petra Voslova. Neznám paní Voslova. No vidíte, to byste měl článek, o ní byste měl psát. Z ní si dělá rok a půl, nebo dva rok a půl, někdo v srandu. Ona je dvojitá teoložka, studovala v Německu, angažovala se má politickou stranu, to se divím, že jste se to ještě nedoslech. A ona začala psát byla ovlivněna takzvaným varováním, kterýmu uvěřil dost i katolíků, jo, že nějaká žena přijímá od Ježíše nějaké varování o lidstvu, jsou tam tyhle čipy, asi ilumináty a takové věci. Čipy? Myslím taky. O čipech jsme ještě nemluvili. O čipech jsme nemluvili. Tak buďme o čipech, jak to vidíte s čipama. Já vám řeknu, v Oboslovi napište. A já jsem podle ní masový brát, Halíke masový brát. Pojďme mluvit o čipech. O čipech, já se na čipy nespecializuju. Vím i od lidí, co žijou tady v táboře, mají příbuzní v Americe a nejsou to žádní konspirační teoretici, že se tam mluví o tom, že v rámci Obamacare by měly být čipovaní novorozenci a že s tím hlavně asi věřící lidi nesouhlasí, protože vědí, že v Bibli jsou ty texty, že kdo nebude mít znamení, s kterým bude moc prodávat a kupovat a oni to křesťani berou, že by to mohlo být toto před koncem světa. Takže to vím, že paní z katolické církve říkala, že má bratra v Americe, že se bojí, že se tam budou čipovat novorozeňata. To je třeba zpráva, o které jsem slyšela. A samozřejmě Karel Gott o tom mluví, že nám dělají ty karty, že jo, že ilumináti, Karel Gott si myslí, že ilumináti řídí svět a že Rothschildové, já vám řeknu, co je zajímavé, když tyhle konspirační teorie dáte, jakoby se bavíte s lidmi, tak jedni z nich věří skoro každý, že banky zotročují státy a ničí státy i lidi, tím, že už jsou 100 bilionový bohy státu a komu dlužejí soukromým bankám a že se to nakonec lidi začínají jim docházet, že i ten Fed není jakoby americká banka federální, že, ale že je to pár rodin, Rockefeller že, a tyhle, že je tam pár bank soukromých, který si přelejvají peníze, to, no a to už nikdo nebere, že jsme nějaký blázni, to už vidí, že je pravda. Když jsme psali o NASA, o NSA, když jsme psali o tom, co řekl Snowden, tak jsme byli furt za blázni roky, možná i vy jste o nás psali.
Vy jste o nás možná psal kvůli tomu, Snowden to řekl, teď všichni mu věřej. A předtím nám nevěřil, ale my jsme tohle přesně věděli. Jak se šmíruje, jak tam celé město poslouchávačů, že jo, ty budovy. My jsme o tom psali už dávno. To samé i o jiných věcech. Pak najednou se přijde na to, že jsme měli pravdu, že to nebyly nějaký jakoby blázniviny. A řekněte mi, jsou ještě nějak tu oblasti, kde máte pocit, že ten oficiální výklad je jiný, než byla realita? No určitě u 11. září. To už jste říkala. U těch válek teď taky. Kterých? Vy jste se taky ptal na Ukrajina, to se uvidí. Samozřejmě barevné revoluce, mnohé z nich sponzoroval Sereš. To jsou už věci, které nevím, jestli se ještě myslíte, že, jakoby, že jsme paranoidní, nebo jestli je to fakt, že jo? To se čím dál tím víc odkrylo. Znáte Lubomíra Huďa? Ne, neznám pana Huďa. No, pan Huďo mluvil ve slovenské televizi o těch konspiračních teoriích o 11. září. To ještě nechali, tam to odvysílávali každý rok. Ovšem, když začal mluvit o sametové revoluci, o oranžové revoluci, růžové revoluci, že to bylo jakoby, čo, jako řízení placení, tak ho vyhodili ze slovenské TV, čili on má teď jako nezávislý jenom vysílání každý měsíc. A co mimozemšťani? V tomu věřím. Mimozemšťani, no můžu vám říct, že bych řekla, že většina, mnohem víc lidí, než Boha těch mladých věří v mimozemšťanů. No ale jak to vidíte vy? Jak to vidím já, je mi velmi podezřelé, že tolik pracovníků NASA, astronautů, vojenských těch, jsou teď pořádají konference, říkají, jak se falšují NASA snímky Marsu, měsíce a to, že je 50 druhů mimozemšťanů. To je divný. To je divný. A já si osobně myslím, že je možný, že mají nějaký jako... Jestli víte, že Hitler si pozval pro Schaubergera, aby vyvíjel ty letající, ty přístroje na... No potom ho jim asi jsme na sprinta, potom prostě, údajně v Gbelích lítali před koncem války nějaký talíře. A nějaký takovýhle talíře jsou nafocený, údajně vyrábí metrologi. A jestliže to... Ale není mimozemská firma. Ne, to není. A právě, jestliže něco takovýhleho mají třeba tajně vyrobenýho, a jestliže u něj holograma má udělat na nebi už nějakou show, že by přivítali a takhle, tak já si spíš myslím, že, nebo kruhy pobydlí, to je taky zvláštní rozvaha, rozvaha fotbalového stadionu ve 3D, to vypadá, ty kruhy stébla nejsou přelámaný, ale jen vohnutý. Takže všechny tyhle věci vypadají, že nějaká technologie připravená, aby na nás udělali divadlo no, falešní mimozemšťan. A možná o tom nevíte, že asistentka doktora Wernera von Brauna, takže to ne, nacistický, no, byl v tom paperclip, že od tisíce věců šlo z nacistů do Ameriky, někteří zpracovali dokonce v biologických laboratořích a NASA hodně. A Werner von Braun řekl, že Američani chtějí militarizovat vesmír, že on je proti, a že oni, a řekli to, on byl asi dva roky, věděl, že má rakovinu, řekli to v období, když věděl, že on řekl, říká, prosím tě, Karol, musíš tomu zabránit, chtějí militarizovat vesmír, strašej komunismem, strašej sovětským svazem a potom mají připraveno, že vytáhnou kartu terorismus. Teď si představte, že jí to řekl 70. A pak vytáhnou kartu ohrožení asteroidy a pak vytáhnou kartu ohrožení mimozemšťany. A tohle je velice zajímavé. A vy myslíte teda, že současný teroristický, teroristická kampaň je řízena Američany CIA? No tak myslím, jasný, kdo založil Al-Kaidu, kdo jí dával miliony dolarů, že oni pěstujou, kdo cvičí v Jordánsku, že tyhle ty bojovníky ISIS a takhle, prostě samozřejmě, že to mají... Snad není ani jakoby nějaký tajemství. Ovšem pan Uhde, my jsme jezdili na rady ČK, dávali jsme stížnosti rada ČK, že co se cenzuruje v České televizi. Mluvili jsme, myslím, s Honzou Kurelem, to znáte, že... Ten zrzavej.
Volný takový rozhlas, s tím jste dělali rozhovor, tam jste ho prostě dělali hudba, lidi všichni říkají, jasně, jde za toho, to dělá to samý, proto jsem si říkala, na to čím to aspoň nevidíme. A když jsme u toho, byla jste někdy psychiatra? Jasně. Jo, já znám docenta Praška, chodila jsem i na skupiny, on mi řekl, že mě, jako, že mi nepomůže, já jsem něco jako jsou workoholici, tak já mám jako studijní workoholismus, no a i takový to shromažďování, takže já mám doma strašně informace, jo, proto nikde to nechápe, co jsem všechno. Já jsem na to měla, že... Těhle věce, co teď máme, jsou těch připravení. Jako o 11. září a takhle. No jasně, přednášela jsem o tom na psychologické konferenci ČAPS. No, doktor Cimický, že jo, Hešl, nás dělá blázni, Cimický, že jsme nebezpeční, tyhle ty paranoidní konspirátoři, to je všechno velice zajímavé. A já, to jsem vám chtěla tak ukázat, já studuju teďkon, vyšla asi půlka, zatím jenom těch článků, protože vy jste psycholog, já jsem studovala 10 let psychoterapii, takže já mám taky určitý vzdělání, obrany ega a takové, no, jinak soukromý seminář, ale hlavně to je celoživotní vzdělávání. Teď tam je ležený, tam mají umělackou epigrafii, muzikoterapii a tyhle nebetány. Já jsem studovala tu pražskou psychoterapii, to je Růžička. Znám se s Martinem Skalovkým, jsme se právě o tohle teda docela jako střetli, protože on říká, on přednáší o tom na té konferenci, že právě ty paranoidci, který se jakoby nedůvěřovali vládě, teda vládě to, no nedůvěřují autoritám. Já jsem taky ten typ, že ne, jakoby ne, tak nevěřím, že já jsem vám zažila, jsem prošla různý rámci toho studia, já jsem teďka nevěděla, že to máš jako celý školu, že furt studuju, proč furt tolik studuju, proč někam závěrečnou práci, já jsem napsala 200 zdrojů, 100 stran vnímu a bukrach jsem psala, protože já takhle pokrát na peďáku, já jsem studuju asi víc školy, já jsem furt nevěděla, proč studuju další školy, proč furt všechno studuju, až jsem potom, asi v 50 letech zjistila, že je to až jakoby obsedantní studiu. A teď mě nedále se lepší. To nemá smysl, ale já ten pokračku říct, no jo, tak já vám to ještě dám, zase jsem po něm něco chtěla nastudovat a on mi do toho to není. No to byste vy, já jsem pak říkala, jak to můžete vědět. A on pak uznal, že teda to neměl říkat, že bych tomu rozuměla, že jsem zkusila nějaké americké učebnice a viděl, jako co jsem, že jsem nějaký schizofrenik paranoji, že jsem prostě něco jako on je taky workaholic, toho nespíchu, když nějak knihy, ten to chápe. A řekně ten ještě, jak je možné, že by se tak strašně vyznáte v takových takový spolště oborů a záležitosti. No, teď vám říkám, tak kvůli tomu, že mám excesivní, mě nezajímá jídlo, nebo tohle, mě zajímá řešit trébusy, prostě dozvídat si nové věci, jsem takový, jako byl ten typ zvídavej. Ale že vidíte to vlastně spolící, teda. Tak pak samozřejmě, když se tomu věnujete celou denně, třeba nechodím do práce a několik let chtěli 11 zaží, tak já to vím asi možná vědět u nás všude. Nechci se nějak ten o tom napsal hned po tom knihu, znáte ho možná, ne? Jan Zeman, psycholog, napsal jako diplomovou práci, nebo jako doktorantskou práci, terorismus 11. září a už když si to začal studovat, potom s pilotama, on mluví dobře anglicky, čili on byl i poradce nějaký senátorů proti osobnosti smlouvě, on byl zase asi zná, Klaus taky hodně má lepšo, samozřejmě, že jsou tady zablázně. Já tomu rozumím, proč on to Hayek přehání a ty nápisy, a prostě i toho Havla, jak z něj dělá prostě
Satana. Ale samozřejmě pod tím jsou různý věci, které on ví. Jsem ještě neviděl. To je jakoby s tím velikou, má pravdu, no. Nechci, já mám na kauze, nebo prostě mám různý názory na věci, jako Hájek, ale s Hájkem samozřejmě mluvím se, si rozuměla, že on ty věci studuje taky z jiných zdrojů, než jenom z mainstreamu. Tam to není. Já vám říkám, kdybyste přišel s návrhem vašemu šéfredaktorovi na třeba na článek o tom Webstery, on podle mě to nevydá. A to byste pak poznal, jestli ty vlastní věci, nebo prostě když... S tím návrhem já bych přijít nemohl, protože my nemůžeme navrhovat nesmyslné témata. Tam mají o digitální... Ten, co jsem vám dal, tak to vás nesmysl. No vidíte. A já jsem mluvila s Eliškou Wagnerovou, bejvalou ústavní soudkyní, a říkala, ano, podejte že občanskou žalobu. Ona to nepovažuje za nesmysl, ale vy jo, vy jste asi odborník na právo. Ještě si to ani nečetl článek. Já jsem odborník na psychologii, studoval jsem. No a já vám chci něco k tomu říct, no. Celý trs paranoidních příznaků. Jasně, to musíte vidět, jo, ale já vám řeknu, že teď studuju od psychologů z univerzitních Američanů. Jsou v tom filmu, který jsem vám tam dala na diskuze u vás, jak mluví 43 minut mluví architekti, inženýři o demolici. Nebyly členy těch. Samozřejmě nebyly, protože ve vyšetřovací komisi nebyly žádný takovýhle. A kdo to zmanipuloval? Tam byl, a můžu vám říct, že ty... Kdo to zmanipuloval, že tam v těch vyšetřovacích komisích byly jenom ty půlujáky? No jasně, že Bush byl členem. Celá jejich rodina dokonce kradli, tam také ukradli lepku Jeronýmovi a pačskému náčelníkovi. To nevíte, že nějaký praděd Duše ukradl lepku, o kterou se teď soudí Indiáni s univerzitou Yale? Víte, že to vám říkám, že máte ty spolky a tohle, tak Bushové a ještě mnozí další jsou členy spolu lepka Hnáty, jestli o tom nevíte. To jsem nevěděl. No tak se na to koukněte. To je veřejně dostupný, Wikipedia, všude to máte. Já vám fotky. Já vám moc děkuju. No. Já myslím, že nám to stačí. Ne, ještě vám chci říct jenom to, to jsem vám řekla. Já zaplatím, budu potřebovat rozepsaný účet, jo. Jo, jo. Ještě vám chci říct k tomu psychologickému. Ještě od té doby, ten týden, co jste říkal, že vás to zajímá z psychologického hlediska, mě taky. 19. Kafe a podle tohle, jo, 49. Tak ty univerzitní profesoři a lidi s klinickou praxí přes 20 let, jakoby trauma to mají psychoterapeuti, psychologové, mluvili v tom dokumentárním filmu o těch architektech. Po těch architektech mluvili 28 minut tyhle ty psychologové. A oni řekli, že jsou určitý obrany ega, který brání lidem pochopit tu pravdu, i když vidí pár těch kvůli, i když slyší ty odborníky, že tomu pořád nevěří. A zjišťovali proč. A já jsem přitom zjistila, proč asi jsem spíš u těch lidí, kteří jsou skeptický a nevěří tomu. Protože oni říkají, že jsou různý obrany ega. Proč nechcete věřit tomu, že vláda je zlá, že vlastně udělala takhle strašnou věc, nějaký prvky, než celá vláda. No, to jsem teda jako, pokud tam vyberete, dělejte si, co chcete. No, já vypadám blbě už, takhle zblízka. Byla bych ráda, kdyby se má odsouhlasit, takovou fotku tam dáte, ale to už asi jedno. Je negativní reklama, bude dobrá pro náš vysílač, uvidíme. Ale řeknu vám, psychologové to tam rozebírají, já jsem pak pochopila, proč mám jinou povahu. Že prostě, když něco, na něco přijdu, znáte tohohle toho člověka, znáte tuhle knížku, já vám ji dám, když tam. Děkuju. Kvůli němu uvěřilo hodně psychologů, kvůli jeho knížce, kterým nevěřili třeba příbuzným a tak, že to jednací záči bylo jinak. Děkuju, stačí. Protože ty lidi jsou nekonformní, nemají takovej, jakoby, newsweekově řečeno double think, to my jsme tady měli potáčit skoro všichni. Já jsem přijela odvážně, já jsem chodila na 21. srpna jsem chodila na Václava, teď tam chodím kvůli 11. září, to je hodně podobný.
A já jsem zjistil... 21. srpna hodně podobné jako... No jistě, no, v tom, že protestujeme o něčem, co bylo jako špatně, že? O to chce všichni, tenkrát, když se rozmístily rakety Pershing v Německu, tak já jsem učila na vysoké škole ekonomické a my jsme všichni tam od 6000 zaměstnanců, my jsme byli pozvaní do auly, že budeme muset podepsat, že chceme, aby tady Sověti rozmístili rakety. Já jsem byla jediná, která řekla, no to snad nemyslíte vážně, to nemůžu podepsat. Všichni ty lidi, kteří s tím samozřejmě jsme, by to podepsali. A to je o tom, o čem mluví ty psychologové. Proč vlastně někdo asi, tak jakoby, aby nestratil práci, aby se líbil, aby vyhověl. Znáte mi o Grahamovy experimenty a Stanfordský? No, no tak oni to tam rozebírají. Že jsme se učili ve škole. No, vidíme taky na fakultě. A to je ono. Já vám to tak říkám. Že ty lidi věří tomu. Lidem v dízele, že jo? Já si to teda začítám. Jiří, Doležal, před chvíli jste nás vezl k Bile. Tak jsem chtěl pokrosit, jestli byste nás tam zase nevyzve. No já jsem vám ráda, že mám nahrávku, protože... Děkuju. Jestli se nahrávka a článek bude hodně lišit, tak vlastně přes ten svobodný vysílač to odvysíláme. No. Odvysílejte to, i kdyby se to nelišilo.